Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den u živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život a pevně věřím, že si to společně se mnou užijete. Na úvod počkám, až se všichni připojíte, až budu vědět, že naše spojení funguje a hned poté bychom začali s tématem, které je o mocném nástroji, které je možná o něčem, co může znít jako klišé. Které je zkrátka o tom, jak můžete opravdu vědomně a velmi, velmi, velmi funkčně změnit svůj život a hlavně to, jak se cítíte. Takže ještě jednou vás zdravím. Hned na úvod bych vám chtěla poděkovat. 11. dubna se uvidíme v zaplněné Lucerně. Pevně věřím, že vy, kteří tam jdete, tak se těšíte nejenom na mě, ale taky na Honzu Raka, na Světlana Majerčíka a hlavně na každého jednoho z vás, protože ta kolektivní energie, která tam bude vznikat, ta může vytvářet zázraky. Takže pokud se chystáte za námi do Lucerny, budu ráda, když přijdete v dobrém rozpoložení a pokud si ho ještě sami neumíte vytvořit, tak zkuste přijít alespoň s úsměvem, protože ta energie, byť ještě v té nevedené formě, bude vznikat hned od začátku. Dnešní téma, o kterém bych chtěla hovořit a které považuji za opravdu zásadní, je téma, které se může jevit jako klišé. Pokud vám řeknu, budeme si vyprávět o vděčnosti, tak vy, kteří sledujete Detoxikuj život, vy, kteří nějakým způsobem na sobě pracujete, vy, kteří jste na té cestě osobního rozvoje již dlouho a možná jste prošli různými kurzy, semináři, meditacemi, čtete seberozvojovou literaturu a tak dále, tak možná řeknete, o tom vím všechno, anebo vděčnost, no to je jasný, to jako už mám v malíčku. Ale z mého pohledu je vděčnost velmi, velmi podceňované téma. A málo kdo, jak sledují lidi a i jak mi píšete maily nebo jak se svěřujete na té intimnější bázi, ji opravdu reálně vědomě používá tak, aby pro něj byla fungujícím, velmi silným a mocným nástrojem. Takže dnešní povídání, byť bude o vděčnosti, tak věřím, že pro vás bude určitým impulzem anebo inspirací k tomu začít s vděčností trošku jinak. Jo? Já bych chtěla říct, že to, na co myslíme, to, co pociťujeme, a to, co zkrátka nějakým způsobem zasahuje do našeho života, je to, co ten náš život tvoří. Ať už si to uvědomujeme, ať už je to na vědomé fázi, nebo ať už je to na nevědomé fázi, je to o tom, že to, co vysíláte, dostane zpátky. Ostatně to je zákon rezonance, o kterém dneska nechci hovořit, možná ve dvou větách, zkrátka, to, co máte, to, co vyzařujete, to, na co myslíte, to dostáváte zpátky. My většinou, když se ocitneme v nějaké situaci, která se nám vůbec nelíbí, která je pro nás nekomfortní, která je pro nás bolestná, traumatická, díky níž zkrátka cítíme, že takto žít nechceme, tak většinou ukazujeme kolem sebe. To znamená, nehledáme příčinu našeho problému v nás. Kor, když se nám děje něco, co přece zvenku všichni vědí, že za to nemůžeme, ale hledáme tak nějak podvědomně, spíš nevědomně, příčinu tam venku. To znamená, pokud máme nedobré vztahy, nebo pokud nám hapruje zdraví, nebo pokud máme málo peněz, tak se pořád snažíme dívat se ven. A když už se díváme dovnitř, tak i na sebe se díváme pod úhlem pohledu, který vůbec není pro nás prospěšný. Takže, když se díváme ven, může to vypadat zhruba takto. Přišla jsem o práci, proto nemám peníze, proto mám problémy. Jo? Nebo šikanují mě v práci, proto nemůžu odvádět dobrý pracovní výkon a proto mám výtky. Nebo nemůžu najít práci, protože jsem nemocná.
Jo? Nebo nemůžu najít práci, protože mám to a to. Nebo nemůžu najít dobrou práci, protože se nesoustředím, protože mám problémy doma. A tam zase za to může partner nebo partnerka. Zkrátka my dokážeme opravdu za každou jednou věcí, pokud nejsme v té naší síle a pokud nepraktikujeme vědomý způsob života, najít spoustu a spoustu a spoustu příčin, které jsou někde mimo nás, venku. Když už se v takovém neprospěšném bodě podíváme do sebe, jakoby dovnitř, tak jde o další, jakoby neprospěšný úhel pohledu, kdy se kritizujeme. Sebekritika je mocná negativní energie, s kterou se dokážeme každodenně zásobovat. Takže když už vyčerpáme všechny možnosti tam venku, tak se začneme dívat na náš problém nebo na to, co se děje a co nám zkrátka nevyhovuje, pod úhlem toho, že za to tedy opravdu můžeme my a teď si tam různě dosazujeme všechno to, co nám vlastně kdy řekl někdo zvenku, protože my bychom určitě nepřišli na tolik přídavných jmen, které si můžete dosadit, jako že jsme neschopní, nespolehliví, hloupí, ne dost dobří. Je toho spousta, co dokážeme sami sobě říkat, ale opět to pochází zvenku. Určitě jste se nenarodili s těmito větami, kterými se zásobujete, ale určitě jste je někdy o sobě z něčích úst slyšeli. A o to smutnější to je, že se to děje většinou v dětství a bývají to rodiče, příbuzní, bývají to učitelé a profesoři ve školách, bývají to lidé, s kterými máme první vztahy, bývají to přátelé, bývají to sousedi a tak dále. Ne vždy si tito lidé uvědomují, že nám ubližují. To znamená, že do nás zasévají nějaký negativní, neprospěšný program, který potom v průběhu dalšího života bude ten náš život, dokud ho nevezmeme si zpátky do svých rukou, ovlivňovat. A to ne zrovna dobrým způsobem. Víte, pokud teďko něco ve vašem životě nefunguje tak, jak byste si představovali, to znamená, vnímáte, že máte špatné vztahy nebo že máte poškozené vztahy s rodiči, s přáteli, s přítelem, s partnerem, s manželem, s manželkou, nebo vnímáte, že nemáte žádné vztahy, máte pocit, že jste sami, nebo pokud vám něco nefunguje v práci, to znamená, máte špatné vztahy s vedením, s kolegy, máte špatné vztahy s dalšími a dalšími spolupracovnicemi, spolupracovníky a tak dále. Nebo pokud vnímáte, že chřadne vaše zdraví, to znamená, máte špatný vztah se svým tělem a máte pocit zkrátka, že to, co vás postihlo, opět přišlo někde zvenku a vy na tom nemůžete mít ani svůj podíl, tak mi věřte, že ve všech těchto situacích, vlastně ve všech situacích, kdy se necítíte dobře a kdy prožíváte něco, co z vašeho pohledu je zraňující, bolestný, co je z vašeho pohledu nepřijatelný, co vás vytáčí do běla, co ve vás zkrátka vzbuzuje jakoukoliv negativní emoci, tak ve vašem životě nepoužíváte a rozhodně vědomě ne nástroj vděčnosti. Je to mocný nástroj a já se vám budu snažit v následujících minutách vysvětlit nejen, jak ho používat můžete a vy velmi rychle ty výsledky uvidíte, pokud se proto rozhodnete, a zároveň, co se děje, pokud ho nepoužíváte. Protože není to jenom o tom, že si můžete zlepšit situaci tím, že tento mocný nástroj použijete, ale je to o tom, že si velmi a velmi rychle nevědomě zhoršujete situaci, pokud tento nástroj zkrátka používat nechcete nebo o něm nevíte. A když bychom se na to podívali zvenku, tak to vlastně je velmi jednoduchý. Vděčnost je mocná energie, je to mocná prospěšná energie, která vytváří dobré pocity. Mnoho lidí říká, že když začíná praktikovat vděčnost jako takovou, takže žádné pocity necítí, že to třeba jenom odříkává, nebo že na tu věc myslí s určitou vděčností, ale ta vděčnost je hraná. Ale v tomto případě nejde ani tak o to, jak to cítíte ze začátku, ale o to, co se stane během několika dní, potažmo týdnu.
Vděčnost jako mocný nástroj ozdravuje, harmonizuje a zcela, ale zcela obnovuje všechny vaše vztahy. Je úplně jedno, o jaký vztah jde, ale veškeré vaše vztahy, včetně vašeho vztahu sama se sebou, můžete obnovit, oživit, zkrátka zažehnout a přirozeně zharmonizovat a dostat ho do rovnováhy právě s mocným nástrojem vděčnosti. Vděčnost můžete používat třemi způsoby a některý způsob možná užíváte nevědomě už teď, ale vysvětlím vám nebo se pokusím vám předat mou zkušenost, jak můžete tyto nástroje skloubit a používat je tak, aby pro vás ty výsledky v tom každodenním životě byly rychlé, protože mnoho lidí, pokud nevidí výsledek do pár dní, byť je to taky klišé, tak má pocit, že ta věc nefunguje. U vděčnosti se ta energie přelejvá velmi rychle. Představte si, že máte dvě nádoby. Tady je člověk, který s vděčností nepracuje. Tady je člověk, který s vděčností pracuje. Velmi rychle, kdybyste ty lidi dali na stejnou startovní čáru, uvidíte, jak se od sebe vzdalujou. Jo, je to markantní a můžete si to vyzkoušet sami na sobě. Jak jsem už říkala, vděčnost lze praktikovat třemi způsoby. Ten první způsob je to, co se vám stalo někdy v minulosti. To je způsob, o který možná někdy zavadíte, byť třeba nevědomně. Je to způsob, kdy si vybavujeme určité věci z naší minulosti, za které můžeme být vděční. Jo? To znamená, že jsme vděční, že jsme něco získali. Nějakou věc, nějakou zkušenost, nějaký prožitek. Zkrátka většinou do té minulosti se umíme podívat, pokud chceme všichni. Těžké je, pokud v té minulosti jsou traumatické věci. Pokud tam máte traumatické a bolestné věci, tak není těžké praktikovat vděčnost, ale těžké je se do té minulosti dívat. Pro spoustu lidí je lepší jakoby zavřít ty pomyslné dveře a dělat, že tam nic nikdy nebylo. Pokud ale dokážete i z této bolestivé nebo traumatické situace vybrat to, za co vděčně být můžete, tak je to velmi silná energie, která bude prospěšně pracovat pro vás. To znamená, dáme si příklady, pokud někdo má v minulosti poměrně harmonické věci, například měl vztah, který mu teď chybí, nebo měl hezké dětství, nebo se mu něco podařilo ve škole a tak dále, tak není obtížné pro takového člověka procítit vděčnost, například za to, že složil zkoušky na nějakou školu, nebo že odpromoval, nebo že se mu narodily zdravé, krásné děti, nebo že prožil s někým nádherný vztah, který ho naplňoval. Zkrátka, pokud je tam všecko v té minulosti, teď jsme v minulosti, relativně v pohodě a v klidu, tak většinou dokážeme nějaké příklady, za které máme být vděční, vylovit a najít. Pokud v té minulosti jste moc v klidu nebyli, to znamená, chtěli byste za ní zavřít ty pomyslné dveře. A naopak se tam děly věci, které máte pocit, nebyly pro nic dobrého. Jo? To znamená, že vás trápili, že vás týrali, že jste vnímali opravdu každodenní kritizování, ponižování, bolest, že jste vnímali fyzické ataky, že jste vnímali různé jiné napadení, nátlaky, nucení do něčeho, co jste nechtěli a tak dále, tak jste na prahu takové vaší mise, kdy opravdu vám prospěje, pokud ty dveře alespoň pootevřete a vemete si tam v té změti toho, co se vám nelíbí a co vnímáte jako něco, s čím nechcete už mít nic společného, pouze to, za co vděční být můžete. Ta energie, podpořená tou emocí, kterou ve vás vyvolává tato zkušenost, když je nasměrovaná, ale prospěšným směrem, to znamená, že tu pozornost nedám tomu, že mě někdo uzurpoval, ale dám tu pozornost tomu, že se dělo něco, díky čemu já můžu být za to vděčná. Například,
Díky tomuto prožitku jsem se stal nebo stala mnohem silnější. Nebo díky tomuto prožitku jsem odešla mezi lidi, kde jsem našla někoho, kdo teď je pro mě důležitý. Nebo díky tomuto prožitku, byť byl opravdu traumatický, mám nakonec moje děti. To je třeba v případě nevydařených vztahů a tak dále. Zkrátka vždycky. Vždycky můžete v té minulosti, i když je to chaotická změť něčeho, co nechcete už mít nikdy ve vašem životě ani myšlenkách, tu energii vděčnosti využít jako mocný nástroj pro to, abyste pročistili to, co se dělo, a zároveň tu energii jste využili prospěšně. Jo? To znamená, z té minulosti buď čerpáte, když je harmonická, velmi snadno, anebo když je bolestivá, traumatická a komplikovaná, obtížněji, ale o to efektivněji. Zkrátka vaši pozornost zaměříte na to, co vám opravdu jakákoliv situace dala prospěšného. Každá situace, ať už vás to bolí jakkoliv, a věřte mi, vím, o čem mluvím, vždycky člověku dá určitou zkušenost, za kterou lze procítit vděk. Minimálně v tom uvědomění, že už si to nikdy nenecháte líbit. Nebo minimálně v tom uvědomění, že už nikdy podobnou situaci nedopustíte. Jo? Vždycky tam něco lze najít. Takže to je bod jedna, pociťování vděčnosti v minulosti. Potom je druhá vlastně možnost, jak používat mocný nástroj vděčnosti. A to je teď v přítomnosti, co se děje teď. Tento nástroj je velmi mocný, protože se děje v přítomném okamžiku a měl by být vždycky směrován na to, co právě probíhá. Jo? V každém jednom okamžiku, který se děje, lze najít něco, za co můžete být vděční. Ano, pokud jste v nějaké neprospěšné konfrontaci nebo v nějakém dialogu, nebo jste v nějaké situaci, která ve vás vzbuzuje strach, úzkost a tak dále, můžete říct, ne, to není pravda. Ale vy nemusíte dávat pozornost v této aktuální situaci tomu, čemu ji dáváte, a můžete ji dát něčemu, za co lze procítit vděčnost. Může to být za to, že máte na sobě čisté oblečení. Může to být za to, že v té místnosti je teplo. Může to být za to, že je slunce. Může to být za to, že máte co jíst, že máte co pít, že máte čím se dívat, čím cítit, čím poslouchat. Může to být za to, že máte hezké vlasy. Může to být za to, že jste jinak zdraví. Může to být za cokoliv. Zkrátka v každém jednom přítomném okamžiku, který prožíváte každý jeden den, lze najít něco, za co můžete být vděční. Lidé to moc nechtějí slyšet, jo? Protože samozřejmě ze začátku se to jeví jako velmi, velmi složité. Pokud s tím ale nepřestanete, tak se udějí dvě nádherné věci. Nejen, že budete svou pozornost dávat k tomu, za co můžete být vděční, a tím kultivovat prospěšné energetické pole, ale zároveň díky tomuto se z vašich přítomných věcí, které prožíváte skrze mocný nástroj vděčnosti, stane minulost plná vděčnosti. A čím déle to budete dělat, tím více, když půjdete do té minulosti, se tam budete cítit komfortněji v tom, že můžete procitovat vděčnosti i za tu minulost a za ty minulé prožitky mnohem snadněji. Krom toho, když se naučíte mocný nástroj vděčnosti prožívat každý jeden den, v každou jednu chvíli, ať se děje, co se děje, tak se vaše energetické pole extrémně změní. To znamená, ve vašem energetickém poli se objeví nevídaná síla, která do toho energetického pole bude přitahovat pouze a jenom lidi, situace a různé synchronicity, které ladí s tímto polem, a bude víc a víc kolem vás lidí, věcí a situací, které budete chtít ocenit a za které budete vnímat opravdovou vděčnost. A tím se budete víc a víc dostávat do té mocné energie vděčnosti, která bude utvářet váš život. Třetí mocný nástroj vděčnosti, nebo třetí způsob, je
také pro mnohé na začátku velmi složitý, ale jakmile si ho osvojíte, tak můžete vytvořit cokoliv chcete. A to je vděčnost, která je orientována do vaší budoucnosti, která jakoby se děla tady v přítomnosti. Je to o tom, že víte, co si přejete. Je to o tom, že víte, co chcete a dokážete se do toho vžít skrze vizualizaci nebo skrze určitou svou jenom představu a dokážete se do toho vžít tak, že to dovedete ocenit a být za to vděční už teď v tomto okamžiku. Tento nástroj má naprosto, ale naprosto neohraničený potenciál a díky němu můžete přetvořit svoji situaci, pokud tomu uvěříte a budete to realizovat v průběhu několika málo týdnů, někdy i dní. Je to o tom, že dokážete si představit, co byste chtěli. Jo? Ať už je to ve vašem zdraví, ať už je to ve vaší finanční situaci, v partnerství, v kamarádství, v poslání, v nalezení poslání, ať už je to o realizaci v práci, ať už je to o čemkoliv. Pokud dovedete říct a vyspecifikovat to, co chcete, dovedete si představit, že už se to děje, a dovedete procítit vděčnost za to, že už se to stalo, protože to, že vy si to představíte a že cítíte tu emoci, ten pocit, jakou byste vlastně vnímali nebo měli, kdyby už se to dělo, znamená, že už se to děje. A pokud za to procítíte tu vděčnost, tak nebude trvat dlouho a ono se vám to ukáže tady v materiálním světě. To je až ten poslední krok a lidé to moc nechtějí chápat. Lidé říkají, že se budou cítit lépe a budou pociťovat vděčnost, až když se něco v jejich životě změní. Až se uzdravím, až mi přidají v práci, až bude dovolená, až se mi narodí dítě, až potkám muže svých snů, až to se udobřím s kamarádkou, až se potkám s rodiči, až se udobřím s rodiči. A víte co? To je začátek začarovaného kruhu, který bych nazvala jako neprospěšné ruské kolo, v kterém se budete takhle rychle otáčet a který nevede vůbec nikam. Ta vaše cesta je o tom, že skrze mocný nástroj vděčnosti dokážete procítit tyto pocity už teď. Dokážu procítit vděčnost za to, co se mi dělo v minulosti. Pokud jsou tam věci, které se mi nelíbily, i na nich najdu cokoliv, za co můžu jí procítit. Procituju vděčnost v průběhu dne, kdykoliv si na to vzpomenu, za to, co se právě odehrává. A pokud to nejde, tak nedávám pozornost tomu, co se odehrává a nelíbí se mi to, ale dám pozornost tomu, abych mohla procítit vděčnost. To znamená, přestanu se koncentrovat na slova nepříjemný prodavačky, která je třeba jen unavená a sedí u pokladny celý den, ale začnu se koncentrovat na něco jiného, na paní, která se usmívá ve frontě, nebo na svoje dítě, které mám sebou, nebo se skoncentruju a podívám se ven skrze výlohu prodejny na to, že je krásný den. Zkrátka vždycky něco najdu. A v průběhu dne můžete tento mocný nástroj používat kdykoliv a kdekoliv jste. Když už nemáte kam sahnout, začněte u sebe. Buďte vděční za to, že můžete dýchat, že můžete mluvit, že se můžete oblíct, že máte co jíst. Vždycky lze něco najít. A potom, když chcete vytvářet svůj život a svou realitu takovou, jak si ji představujete, tak začněte mocný nástroj vděčnosti užívat směrem do budoucnosti. Představte si každý večer, než jdete spát, to, co byste chtěli, co chcete zažívat, co chcete mít, jak se chcete cítit, s kým chcete být. Představte si to. A jakmile si to dokážete představit tak, že to cítíte, že už to je, že už se to děje, vykašlete se na to, že to nevidíte. Vžijte se do toho pocitu, že už se to děje. A jakmile ten pocit máte, tak za něj prociťte vděčnost. Jsem vděčná za to, že mám partnera svých snů, protože už si to umíte představit, i ten pocit. I když máte pocit, že ty oči otevřete a on tu ještě není, to je jedno. Energeticky už to tvoříte a pokud to dokážete, tak tady se objeví za několik dní nebo týdnů, ale vydržte.
vydržte na této cestě. Já vám garantuji, že pokud budete mocný nástroj vděčnosti používat každý jeden den, hned po ránu, zkuste být vděčný a procítit vděčnost za něco, co se stalo. Co se někdy už stalo. A potom v průběhu dne jděte tím dnem a procitujte vděčnost za všechno. Ne za to, co se vám děje a nelíbí se vám to. Z toho stáhněte pozornost. Procítíte vděčnost za něco, za co ji můžete procítit. A večer, než jdete spát, tak si položte otázku, co byste chtěli ve svém životě mít. A představte si to do detailu. A jakmile ucítíte pocit, že už to máte, že víte, jak byste se cítili, kdyby to bylo, tak procítíte vděčnost a řekněte si, že ji cítíte za to, že už to máte. Jakmile budete vděčnost používat tak, jak jsem o tom dnes mluvila, jak o tom dnes mluvím, tak se vaše životy začnou extrémně proměňovat. Víte, obrovský rozdíl, z mého pohledu naprosto gigantický rozdíl, je mezi lidmi, co žijí šťastně a vědí, co chtějí, a dovedou tedy kultivovat dobré pocity, protože jejich pozornost směřuje k tomu, co chtějí a z čeho se cítí dobře. A pozor, není to o tom, že ti lidé nemají z vašeho pohledu pojmenované starosti, problémy, komplikace a tak dále, ale oni dávají primárně pozornost mocnému nástroji vděčnosti a tomu, co chtějí a co jim dělá dobře. Z tohoto pak vzniká energie, která nabaluje další a další podobné věci. A obrovský rozdíl je mezi těmito lidmi a lidmi, kteří se věčně trápí, kteří pozornost permanentně anebo většinu dne dávají tomu, co nechtějí. Tomu, co je trápí, co je bolí, co se stane, co se stalo a tak dále. A mají permanentně z toho špatný pocit. Tito lidé se uzavřeli v cyklu, kdy mají pocit, že to nějak skončí, ale ono toto nikdy neskončí, protože pokud jste v energetickém mladění, že šťastně budete, až se stane toto a to, tak se nikdy nestane nic a váš život proběhne v tomto nastavení. Proto tolik lidí kultivuje roky svoje smutky, trápení, svoje úzkosti a zkrátka je kultivují nevědomně, protože nikdo o tom nemluví, nikde se to neučíme a nikdo nás na toto nepřipraví. A vnější svět je o tom, že vás zásobuje negativními věci a neprospěšnými věci a co se stalo a kde hořelo, kdo se utopil, koho zabili, koho zastřelili, kde začala válka. Těch výjemů zvenku, těch neprospěšných věmů je tolik, že pokud vy nepochopíte, že svůj energetický potenciál měníte vy sami, tak vás to zkrátka doběhne semele a bude to společně s vámi, s tou pozorností, kterou tomu věnujete, utvářet celý váš život. A nebo si můžete říct dost. Můžete to takto odsunout. Nemusíte to řešit. Nemusíte se k tomu vyjadřovat. Nemusíte to sledovat. Můžete to nechat být. A svou permanentní pozornost věnovat nástroji mocné vděčnosti. Začít ráno, pokračovat v průběhu celého jednoho dne a na konci dne se podívat a odpovědět si na otázku, co si přeju, co by mě naplnilo štěstím. A jakmile si to představím a cítím, jak bych šťastná byla, tak v tu chvíli děkuju a procítit za to vděčnost. Pokud toto budete dělat, možná si budete připadat mezi ostatními lidmi zvláštně. Možná na vás budou koukat zvláštně, možná se vás budou snažit dostat do jejich energetického pole. Poznámkami typu, jak můžeš teďko mluvit o tom, že je venku hezky, když tě seřvala šéfová a podobně. Ale vy můžete. Vy se můžete rozhodnout, čemu svou pozornost dáte. A pokud svou pozornost zkombinujete s mocným nástrojem vděčnosti, tak neexistuje nic, co byste nedokázali. Naopak, máte obrovský potenciál a máte nejmocnější nástroj v ruce dokázat všechno to, co chcete. A já pevně věřím, že to pro vás bude impulzem, minimálně impulzem k tomu to vyzkoušet.
protože nic se neuděje odsaď k vám. Vy musíte začít. Víte, dokud budete žít v takové té, já říkám, zakleté rovnici, já budu šťastná, nebo já budu šťastný, až se stane to, až se stane to, až našetřím na to, až odjedu tam, nikdy nebudete šťastní. A budete to neustále jenom posouvat a dívat se, jak to, že když už jste měli být někde šťastní, tak zas přišlo něco jiného. No protože dokud budete v tomto energetickém nastavení, tak budete do svého života přitahovat podobné zkušenosti. Nehnete se z místa. Takže teď, ať je vám jakkoliv, prosím, zkuste to jinak. Zkuste si dát slib, zkuste si ho dát společně se mnou, že v následujících 14 dnech budete prociťovat pouze a jenom vděčnost. Budete ignorovat vaší pozornost, kterou cpe ego do toho, abyste sledovali to, co vám vůbec nedělá dobře, a budete se snažit udržet svou pozornost u věcí, lidí, situací a ostatních činností, z kterých vám je fajn. A pokud toto dokážete, tak máte klíč. Klíč od svého štěstí. A i kdybyste se nic víc nenaučili, tak tohle stačí. Proto, abyste mohli vytvořit všechno to, co chcete. A já věřím, že to zkusíte, že do toho půjdete se mnou. Pokud ano, tak mi to napište do komentáře k tomuto videu. Ať vím, že to mělo smysl. A pokud vnímáte, že znáte lidi, kteří se trápí, kteří prociťují bolest, kteří nějakým způsobem nevědí kudy ven, tak toto video nazdílejte, nebo jim ho pošlete přes Messenger nebo přes WhatsApp, to je jedno, aby se k ním dostalo a aby i oni měli šanci to vyzkoušet. Protože dokud člověk ta slova neslyší, dokud k němu nedoputují, tak má v tomto vnějším světě velmi málo prostředků, jak prospěšně začít žít. Protože ten svět venku si utváříme kolem sebe podle toho, jaké máme energetické nastavení. A pokud ten člověk je v nepříjemném energetickém nastavení, bolestném energetickém nastavení, pokud ho něco trápí, pokud neví kudy kam, tak do jeho života, každodenního života, proudí jenom podobní lidé. Podobně nastavení lidé, podobné zkušenosti. Tudíž on má pocit, že to je vlastně normální v tomto stavu se tak nějak probojovávat dnem a přijme jako zatvrzelé přesvědčení fakt, že to zkrátka takhle dneska chodí. A že nelze žít v plnohodnotný život v plnohodnotném štěstí. A to je velká lež. A já bych ji moc ráda odkryla právě tím, co vám teď říkám, a věřím, že to zkusíte se mnou. Takže děkuju, že jste tady byli. Držím vám palce, budu se těšit na vaše komentáře a mějte se krásně. A ještě bych vám chtěla vlastně říct, že pokud nejste v uzavřené skupině Detoxikuj život tady na Facebooku, tak tam určitě přijďte, protože příští vysílání bude tam a bude opět na jedno téma, o kterém se moc nemluví, ale které já považuji za důležité, pokud chcete tvořit svůj sen. Mějte se krásně.